Šípku jak mandu, úrovně máš žena poslat na zadek a večer já jí ukázat, co to je kukaté. Co to je celá noc, prodělá, když kláce kráčavice domělá. Kukaté, když se tam staví kukaté, když se tu budeš robit kukaté. Straný, to neznám, nepochopí. Bude škrná, bude se krná, žaluči, někam se strká. Nová víra, nový však takové dílame. Já ji radši ukázat, co to ví kukaté. Co to ví celá noc, prodělá, když kláce kráčavice domělá. Kukaté, když se nám staví kukaté. Když je to bude šobit kukaté. Extraní, to neznám, nepochopí. Ucívám politéru, více dívky. Nepřijou země velké. 4 na půlce, když mi pozoru. Ruka mě zbývela, a ty jsme povodu. Jsou moudrý žádosti, prodělá, když kouknou máš na lice. Kukaté, když se vám staví kukaté, už jak to bude šlapit kukaté. To je tak extraní, to neznám, nepochopí. Kukaté, když se vám staví kukaté, když se to bude šlapit kukaté. Děkujeme! Tak, vítám vás tady v Havlíčkově Brodě, nebo kde to dneska jsme. Je tady někdo z Brna? A je tady někdo mimo Brno? A teď schválně, kdo z vás je student? A je tady někdo mimo mísu? Já jsem byl mimo mísu, proto už tam kluci nemůžou, dokud se to tam neobsype vápnem. Tak, a poslední otázka. Kdo si kvůli tomu dnešnímu večeru, který teďka společně tady prožíváme s kečupovým čurákem na zádech, kdo si kvůli němu musel vzít zítra volno v práci? Víte, opravdu jste říkali, že jste studenti, vole. Tak, tohle je práce! Takže, popojedeme dál a vy, co jste nezvedli ruku, tak já budu stávat s váma, vole. Já vás vyprovodím do práce. Další. Ne, vy to ještě nevíte, a od nového roku všichni děláte u mě, jo. Tak, nemáme i tady pičo s tím za mnou, vole. Stoupíš si někam do hajzlu, ty vole, a to jste na já se navlezu k pisoáru, vole, co mám dělat? To je první chlap, který u chcání musí sedět, vole, a to je ještě jaký ten set hluboký, vole. A to ještě, když chci u pisoáru, tak to musí mít špígle, že? Ale zas kečup takhle, když si sedne na hajzlík, vole, tak to pěkně protáhne ty trubky, vole, že už tam člověk nemusí házet krtka potom, vole. Jméno je Lína, máš jak dospělej,
jsem si znal, a její celou nepíra, napomíná, že je rozpad řec. Když to má, jsi tak nádherně tlustá, chodíte mě do bezvíru. Tvarovaná, jestli není robustá, úplně já nevěřím. Já mám rád ústří chlapy spocený, když moje líra se mnou spí, všechny krásný vztah se mi. Už je tu zas, teď mě do ucha kouše, stávám jestli chápeš. Je jako tas, dělal v andělské drouše, teď to dobře chápeš. Víš, já mám rád, tu svý babi spocený, když moje líra se mnou spí. Už je to vlastně nemám já, musím být spocený a moje líra se mnou spí. Poznat poznat kořeny, už je to vlastně nemám já, být spocený a moje líra se mnou spí. Poznat kořeny, už je to vlastně Já se tady celou dobu soustředím na to, vole, jak s kečupem může ženská šukat na koníčka a přitom ho škrabat na zádech, vole. A ani se vám nestačil říct, vole, že je tady s náma zpátky konečně skoro, ty vole, po půl roce, vole, Mikeš, vole. Děkuji. Já vysvětlím, proč to trvalo půl roku. Protože je ty další důvod, to bylo půl roku pro tebe. Ta operace trvala hodinu, ale půl roku mě potom ta páska šla z Kanady. Takže děkuji České poště. Tak, ano. Oni říkali, že tam byl někde problém, někde v tom Atlantiku, kdy ten dron předával tomu holubovi českýmu. Tak já bych mohl holubama přispět, dneska se mě urodil. A... Hele, a jsou Vánoce, nedá si někdo kaštany? Tak, řekl bych, že seš nechutnej, ale... Jo, to říká člověk, který mu roste čurák, vole, z toho, vole. Z páteře, vole. Tak, jinak, prosím vás, kdybyste se ptali, proč Mikeš nemá brýle, tak on už prostě na brýle nemá dostatečný počet očí teďka. Tak já jsem si teďka chtěl jít koupit a zjistil jsem, že jsem těžce diskriminován v obchodě s brýlemi. Tak, ale já si myslím, že Mikeš si zaslouží potlesk, protože... Protože něco... Dokončí to. Nevím. Prostě tak, že je to frajer, vole, no. Tak, je to čurák správně, no. A schválně, abyste byl v tom sám, zvedněte ruku vy, kdo nejste čuráci. Vidíš?
Sebekritika, ale dělá divy, jo. Tak, já tady nejsou čurák, mě většinou říkají kokote. Kokote je něco jiného, to je chlupatější. A občas si taky říkáme vemeno. Tak taky víc struku. Že, kečupé, vole. Jedem! Lídra 2! Aspoň je vidět, na co se těší, vole. Tady je. Tak a teď mám trému a poseru to. No! Já jsem přesto taky dostal druhou do teď viděl. Děti, kvůli tomu Mikeševému oku se ho muselo posunout natáčení nové desky. Takže původní plán byl tady vám dneska představit nějaký nový, vole, Vály. Ale protože on, vole, tady ten za to může, ten se válel, vole, jenom kvůli tomu, že mu někdo vyřízl z hlavy oko, vole. Tak, vole, se natáčení posunul na únor, takže po novým roce bude fošna. A vám slibuju, že na ní bude písnička Lída 3D rozvod. Protože my jsme s Lidou už měsíc od sebe a proč mám být dneska já král anál? A být
tebou nezjišťuju moc nahlas, jestli ta štětka byla použitá, nebo ne. Byla, je na ní rektální chuchvalec. No používal jsi ji naposled ty. Takže, s tím vás ve jménu, vole. Ty vole, to bych nedělal. Tak jste pokření a můžeme jen dál. Písnička, prosím vás, teďka chvilku nechoďte dom. Ahoj. A pokud budete chtít dom, tak se zezujte úplně celý, vole. Písnička, která následuje teď, je... Piča, vy jste přeházeli playlist, co hraje? To nevíme nikdo. Písnička se jmenuje Hledá se. Teď vy víte. To máme ty brýle, ne? Líbila se vám kapela Hoveda SK? Dobrý, že? Tak, ty už tam sedí vzadu a nalívají... Jo, ty tak hezky křičíš. Už to jsem vždycky chtěl. Nějakou dívku takhle pěknou. Jak je takhle přede mnou, taky učesat vlas. Ale je ty ta štětka je opravdu ze záchodu. To mě říkáš hezky brzo. Zase jste učistil zuby vzadu. Ne, to bych neudělal. Myslíš, že bych vytáhl štětku z toho sava tam několikrát prohnanou tou keramikou a pak ti s tím učesal lokínky?
vlastně jo, no. ale tentokrát ne, je to čist... Ne, není. Tak... Tak pojď. I když jako kadeřník bych správně měl dělat. Vy to máte zacrtané. Další písnička. Nech toho, nebo tě taky učešu. No a kdybyste viděli, co s tím Kečup dělal, než to vynesl na pódium. No, přesně tak, fuj. Například to vůbec neměl v ruce. Třeba, vole. A to je nejhorší. No, protože já jsem prdel do toho záchodu neštrkal, tak... No on jo. A nejenom on. Jdu se vám pochlubit, že piju vodu. Možná pije někdy taky, no, ale to nepřiznává. Ano, to je voda značky Božko. Tak, písnička, kterou zahrajeme teď, je pro fanoušky podobných obchodů brněnských, jako je třeba Černý rytíř, vole, a podobný. Čili kdo má rád fantasy, Bílá vdova, kdo má rád fantasy, meče, draky a orky, ten si přijde určitě na své. V songu Strastiplná cesta Tilda Pitníka. Cesta tam a zase zpátky. Žádní orkové tam nejsou. A meče taky ne. Yeah.
Piča, až teprve teď jsem si po sobě poslechl ten text, vole. Já mám koule červený, vole, tak teď už vím, proč když chčiju před krocanama, tak hudrujou, vole. Tak, dáme si další song, ale teprve až potom, co vám řeknu, že náš bubeník Filipínec se dostavil pozdě na zvukovou zkoušku a proto... No, viděli jste, že tady nebyl, když se chystalo. A proto mu ukládám trest nejvyšší. Filipínče? Budeš muset hrát půlku písničky s králem Análem. Tak, a pozor, já moc dobře vím, co se chystáš si s tím udělat. Není to kartáč na flašky. Tak, další. Ano, hamba! No. Tak, i když naposledy, když jsem se já zeslíkl někde před dámama, tak taky zvali hamba. Já vím, že jsme malčata, ale to je moc, protože jsi značil. On teď debil s tím fakt bubnuje, vole. Já už jsem zažil žádový bubeníky, ale hajzlový ještě ne. Natálko, točte to tam někdo, vole, jak vole. Bubeník borčat bubuje piče štětkou z hajzlu, vole. Ach, bože, Ještě bude bouchat na vanu, no. A to jsem si řekl, že někdy budeme třeba lepší jak Metallica, no, s takovou... No, i přesto, že Filda spal s Larsovou babičkou. Dáme si teďka song, jaký si dáme song? Že já vím, že je to pravda, vole, teď jsem viděl ty fotky, vole. No. Ona mu upekla bábovku a on pak... Tak, ženský, jsou tady nějaký ženský, nemyslím ty přední řady, vás vidím, že jo? Cipísek, ježišmarja, vole. Proč jste pustili Cipíska, vole, přesně? Tak, ženská jedna, to bude stačit. 2, 3, 4, ty vole, sama šťáva, vole. Cipísek už se tak, takže, aby vás tamhle vzadu taky, vole, no jo, dívej se. Ha, a to jste říkali, že jsme hnusní, vole. Takže, no to jsme... ženský písnička, tahle bude jenom pro vás, tak doufám, že si ji užijete. Doufám, že se zapojíte do scénáře, který jsem k ní napsal. A nelekejte se, bude to točit kamera mobilního telefonu našeho bedňáka a bude z toho videoklip. Tak, písnička, kterou bychom vám rádi chtěli věnovat, je podle směrnic Evropské unie, takže je trošku sprostá a jmenuje se Dobrý den.
Tak! A teď ty cecky, holky, šup. Točíme klip, honem. Ne. Jste hrozný bucíno. To se ukáže. Je vám líp, čuňata? Tak, důležitá otázka. Proč má Mikeš na kytaře ponožku? A to už tady vlastně bylo. Protože to není ponožka, blbečku. Já už špatně vidím, víš, já už mám trošku roky, vole. A... To je ono? Kolik máš roku? Počkej, ty pro mě máš takovej dárek, že Mikešovi pověsíš trncle, vole, na kytaru, vole. To je pěkně hnusný, vole. Ještě ti tam mohl pověsit třeba Babiša, vole. Ale to jako je... Tak, pičo. Babiša na kytaře, vole. Všetci kradnou. Všetci kradnou. To by byla kytára Babišovka. Tak, popojedeme trošku dál. Holky, já vím, že jsme vás teďka trochu vystrašili tím, že jsme po vás chtěli, abyste ukázali prsa. Nakonec to jako vždy dopadlo, takže jsem jednou ukázal já, vole, jo. To je v pohodě. Ale abyste opravdu měli důvod se bát, tak ne, kečupův čurák zádový je taky ještě v pohodě, jo? S tím se dokážete ještě zkamarádit, ale... To se dá vypustit. Ale Brno je v ohrožení jednoho velikého maníka, který má přesně takovou šuldu, to, co má kečup na zádech, to je jeho statue, vole. A měli byste si dávat pozor, až odsaď půjdete dom, potně, protože na koho můžete narazit? Na zeď! No jasně, divokej Jany! Když politika stykáš, to za to, že polikáš. Největší ptáky, věraváky, tu nemám sol. Mexický péra, supera, nevím na sol. Jen si hokej, to nefujají. Jen si hokej, to nefujají. Jen si hokej, to nefujají. Jen si hokej, to nefujají.
Kdo už někdy v životě potkal nějakýho divokýho jarina? A kdo na něho tady v sále může ukázat? Hezky, hlavně, že jste kamarádi. Je tady podzim, padají šuminy. Ty vole, kdyby padaly šuliny, vole, z nebe, tak se mě vybaví jenom jméno jednoho knižního autora. On se jmenuje Vlastimil Pleskov. Přesně to by nastalo. Skoro já, ale skoro. No, kdybych měl uvést další písničku, tak jsou úplně v piči. Protože, vole, jediný, kdo ví, co hrajem, je Filipínec, který to čte z telefonu. A je negramotný, takže to bylo mi dost těžký. A Filipínec celou písničku Dobrý den odehrál s hajzlštětkou, vole. Filipínče, jaké jsou tvé pocity? Prej příště s hajzlbábou. Není mě úplně dobře. No jasně, protože tam, kdo ví, čím to bylo všem napuštěný. Teď mě řekni, co hrajem za písničku a pojedeme dál. Já nevím, je tam napsáno Tata. Takže teď si to společně celý shrnem. To hrajem taky, jo. Tata! Velice správně, dívky a chlapci.
Si ji nepijemo. Ty vole, počkej. Můžeš to? Mike, někdo tě volá. Ty neřekneš třeba čau? Já jsem si říkal, ale proč volají tišme a ono je to jinak. To je jak kdyby volali čápy, že jo? Pizza! Tak. Vokeš. Pamatujou si to. Vokeš to byla taková ta rybička v akvárku, vždycky vypadalo to jak závojnatka, akorát to mělo taky to a bylo to hrozně hnusný, a když jsem byl malý, já jsem měl strašnou chuť to zabít, jakože je to nemocný. Ale nebyla to ryba trefená vzduchovkou. Podle tvého popisu to dost odpovídá. Ne, ale vypadala jako tenkrát ten chlap, co nám nabízel tu kořálku. Ale my jsme jednou dali rybám do akvárka slivovicu a nechtěli chlastat, chtěli plavat břuchem hore. Však byli opilí, to je hezký, vole. Nerozchodili to. Jinak, držu už, vole. Jinak další písnička je trošku taneční, protože je na vás vidět, že máte rádi hodně taneční hudbu. Víte, podle čeho jsem to poznal? Podle toho, že když jsem, vole, přitáhl hajzoštětku, tak jste udělali jo. Tak podle toho jsem poznal, že máte rádi taneční hudbu. Obzvláště valčí a polonézu, nebo to bylo auto nějaký. Tak, valčí křížený s technem, vole. Další, takzvaný techčík. Taky to. Tak, jedeme dál. Pičamnu mikrofonu. Písnička. Hele, Filipínec začne. Jo, to je valčík křížený s technem, vole. Filipínec právě pustil úryvek ze své svatby z nahrávky, vole. A teďka si dáme konečně tu taneční písničku. Filipínče, začni, jo? Dělej. Drž hubu, vole, a hraj, vole. To je čurák, vole, hraj! Ale bože, vole, Tohle už jsem někde slyšel. to je furt ono, to, co teď hrál. To jsou moje střeba v neděli. Policajti směří vejci na čapana z Juža. Chtěl si taky vrznout a tak strpěla ho koža. Já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. Já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. Normální, vole. Fyzický drž to jináží a fyzický být, sexuální být, on to jináží. Je to lidský, jako lidský, erotický, fantastický, je to lidský,
Ty jsi taky opustil pivo. Ty se začal podělit o své zkušenosti. Tak si dáme s Doxou ještě jednou, ale nahlas! Já takrát prcám, já takrát prcám, já takrát prcám, on takrát. Já takrát prcám, já takrát prcám, já takrát prcám, on takrát. Slyšel jsi je? Já teda máme moc ne. No, středu! Tak pojďme! To už bylo trochu lepší, že? Nicméně, já bych to zkusil ještě jednou na ostro. Zas to odstartuju. Ty vyšel, vy jste mě dali, vole. Tak, já jsem se tak naskákal, že budu mít prsa o 3 čísla větší. Dáme si nějaký song o děvkách. Vykešu, teď je to mi žádný neznám. Jedno poetima, to je sprostá. To se říká Parkinson. Tak, dobrý, kde jsme to skončili? Jo, dáme si nějaký film. No, jdem si na nějaký film, vole. Dáme si nějaký song o děvkách. A který byste pičo? Který byste vnoučata natočili film? Pošlete mě podávku. A víte, že by to byl trezorový film, na ten se můžete dívat jenom zavření v trezoru. Ano, dokáže si ho představit. Televize Nova uvádí
československý horor v závitech hnědky. A záchodové štětky. Hoši, zvedni mě a pošlete mi podavu. Nás nemůžou odsoudit, To je špatný my jsme uznaní jako polipy. Říkali, že máme polipy. Vás všechno tady jeho... Rodinná Dobré, bomba. zvedáme mi Tady ještě není. Dívej, ti pomůžu. Aneb! Moc! Hodnej! Takže je to kečup. Ne, nebo jo, nebo ne, nebo jo. Jo, nebo ne. Klukům z kapely se omlouvám za můj únik. zbyčendy. No, my máme obavu, že je ty sral a přitom si nesundal žádný spodní prádlo, dokonce i šel na záchod, prostě tady stál a sral. No já nedržím hubu, drž si nos, protože až to přijde k tobě, budeš mít divoký sny, jak Maxi bez víko. To se mě někdo zeptal, co to z tebe vyjelo. Tak, dětská předposlední písnička. My jsme podepsali smlouvu s magistrátem, ve které stálo, že pokud jeden z nás bude mít šulina na zádech, tak předposlední písnička bude právě teď. Ne, dětská, předposlední
poslední písnička, v té byste se všichni měli zhlídnout. Kdo se v ní nezhlídne, ten nás může zítra žalovat. A my mu pošleme na oplátku dortík. Písnička, jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale kdo chce, může se s náma chytit. Třeba za bradavky. Dámy a pánové, písnička. To teda můžu. Že odrazy prachy, když nevíš slova má, vlastně milost kostkama, ale budeš domů vracet, a budeš na první se vracet, pořád se jako jiné. Poznal jsem to na poprvé, že prodělám místo krve. Zastřebu paclinku, varu nesíná květu. Řekneš mi dobře, baví, až to všechno zastaví náhy. A přišel čas se slova rozloučit. A protože jsme se chtěli rozloučit stylově, tak jsme se na to začas vysrali a rozloučíme se s váma normálně. To znamená nestylově, protože my to totiž stylově, přiznajme si, neumíme. Ale úplně kurevsky to neumíme. My to vždycky spíčíme nějakým vulgarismem, no nejsme my čuráci.
No nejsme, my jsme šulini. A tímto posledním songem bychom chtěli... Nech toho nepředvádím se. Se předvádíš tady před lidma. Já jsem rád, že jsem na dobré straně větru. Touto písničkou bychom chtěli udělat radost našim slovenským kamarádům z kapely Hoveda SK. Tady slovenské kamarádce Gabčí. Prej tady někdo? Hele, prej tady někdo? Kdo tady slaví na Rosky všechno teda, ty vole? Tady už se ozývá, tady už se ozvalo aspoň 6 lidí, ty. Jo, ty slavíš na... Tak všechno nejlepší, vole. A zrovna tady. Tak, tomu říkám správně skurvený narozeniny. Narozeninám ti dáme naši poslední písničku a to není moc hezký. Já bych byl taky nasraný. Písnička se totiž jmenuje slovensky, má slovenský název. A my už jsme si tady na Milotce minule říkali, jak se slovensky řekne utržené záchodové prkénko. Takže, dámy a pánové, neboli anglicky ladies and motherfuckers, písnička Ujebaný dekel. Máme taky krátky, jak pořádcí šaltrpáky, jako tak se neumojete. Panenský s tím kontorem, ukazoval se volná a šanové textový, dneska neskušený do serí. Stál se tam a byl se náhatý, holky se mě byly strašně vysmátý, teď už vím, a nikdy se s ním nechlubím. Já bych chtěl až nevěsta, nemusel bych si to dělat sám. Máme tak krátky, jak pořádcí šaltrpáky, je to tak, se neunajete. Ale vidíte, že my máme to ví každý, to nemá cenu zpívat. Ale někteří lidi, jako se tady Míša Volkáč, by si mohli uvědomit, co se děje vždycky, když...
Jak už víme, nejdůležitější součást tohoto songu je informace o tom, že moje ségra má Kundu jako bratra!
Já jsem zjistil, že Doxa si Šulina nezaslouží, on je moc hodnej, jo. Hele, víte, proč jsem tady? Já totiž taky ne. Vy byste chtěli jako Marcelku? Dobře. Ty, já nevím, jestli mě to bude chutnat, ale já jinak žeru víceméně všechno. Jo, mestní vlečky nežeru. Dobře, tak já se ptám. Chcete? To bylo strašný hovno, tyhle. Chcete? Ty bič, jak to umí, jo? Dívej, jestli, vole, když se chce. Ještě! Chcete? Budete zpívat taky? No to jsem zvědavý, když jste se teďka vyřvali, jak to udělat. Tak! Děcka! Představte si, že jsem teda Marcelka, protože dneska ona s náma nepřijela, ona má měsíčky. To jsem rád! Takže já budu zpívat za Marcelku. Ahoj gejové a lesbičky, já se jmenuji Marcelka, je mi 14, jsem úplně vymlétá, ale zase kakám barevně, tak držte ho. No tak na to nemáš kamaráda, ten je od mýho mladýho. On ho se mnou posílá, aby mě hlídal, protože já taky šukám úplně s kdekem. Mám piču lumpa, 6 metrů na šířku, políkám gauče. Zaspívám mám dneska písničku, která se jmenuje stejně jako můj oblíbený držhubu film. A můj oblíbený film je hororová sága Twilight a tak úplně boží.
Jasně! Vaška! A než půjdete noci spát, umýjte si krk a uši. A šury. A tak už jde. Čau! To flaška, co dobře se chlastá, má překrásné jméno. Hledáme tu zema, malý doušek, velký lok, kola sumerce blíl, připlouvá k nám rumová, marketnice zpoštová, celá už se dopila, tak jej dráho, je tu poštou. Chlastá navíc, chlastá táta, chlastá street, chlastá bába praveta, chlastá celá planeta, hnědá barva, ostrá chuť, dej si láhev blimbu buď, plachetnice kotvy spouští, ať nás pošto neopouští, poštou. Watch it over here.